Krásné nedělní odpoledne, vážení sběratelé hokejových karet, anebo jakýchkoliv jiných karet. Je 1. máj, lásky čas, takže asi řada z vás tráví odpoledne někde třeba na procházce se svojí drahou polovičkou, na nějaké romantické procházce. Někdo třeba vyspává kocovinu ze včerejšího pálení čarodějnic. No a my, co už to tak neprožíváme, anebo co to ještě třeba neprožíváme v případě dětských sběratelů, tak co my můžeme takhle 1. května dělat? No, můžeme si například jako správný srdcaří otevřít pár balíčků sběratelských karet. Já jsem v předchozím díle kartotéky, kterou jsem vysílal minulý víkend, otvíral box pro set 1991-92, kde jsem hledal Patrika Roa podepsaného. Samozřejmě nenašel jsem ho, byla to série 2, takže hledání Roje pokračuje. Dneska mám připravenou sérii 1. Tohle video natáčím, nevím, jestli ho zveřejním, pravděpodobně asi jo, ale natáčím ho hlavně pro případ, že bych ho náhodou vytáhnul, aby mi to vůbec někdo věřil. Víte co, já už jsem tím hledáním toho Roje posedle několik let, protože jako každý sběratel má nějaký cíl, samozřejmě někdo má cíl sesbírat si kompletní sety, sesbírat si třeba všechny kartičky svého oblíbeného hráče, což je někdy taky nadlidský úkol. No, já mám samozřejmě taky několik sběratelských cílů a jeden z těch takových trošku utopických cílů je právě vytáhnout Patrika Roje v limitu 1000 z podepsaného z těchto prosetek, protože vím, že tam někde musí prostě bejt. Úvodem si můžeme něco říct o té značce Proset. Firma Proset vznikla v roce, tuším, 1988. Zakladatel byl Ludvel Denny, se jmenoval, jestli se nepletu. A on postupně získal teda licenci na několik těch nejpopulárnějších amerických sportů, jako je americký fotbal a tak dál. V roce 1990 získal licenci taky pro NHL a tím odstartovala éra prosetek, který byly nesmírně populární v 90. letech i u nás. Tady vidíme balíčky z té první série 1990, tohle je série 1. Tohle je série 2. V 90. letech do prosetky, neznám člověka, který by sbíral kartičky a neměl nějaký prosetky ve své sbírce. Prostě to byly tak rozšířené karty a tak oblíbený, že v podstatě je měl každý. To byla první série, potom na to teda navazuje série 1991-92, která vyšla teda opět ve dvou sériích. Tuto je ta jednička, dvojku jsem otvíral minulý týden. Ve stejné sezóně vydali taky sérii Proset Platinum, to byly asi jejich nejpovědnější kartičky, si myslím, rovněž ve dvou sériích, série 1, série 2. No a co taky je důležité si připomenout, že značka Proset vlastně vzkřísila z mrtvých značku Park Horse, protože poslední série Park Horse, jestli se nepletu, teda teď si nejsem úplně jistý, ale tuším, že poslední série kartiček Park Horse byla vydaná v roce 1963-64 v té sezóně a od té doby v podstatě ta značka se uložila k trvalému spánku a obnovili ji až prosetky, které teda koupili, tady to máme napsaný. Park Horse je registrovaná teda obchodní značka a používána společností Proset pod licencí, prostě zkrátka dobře, prosetky si tu značku koupili, nebo tu licenci, a začali vydávat kromě kartiček Proset taky sérii Park Horse. Vyšly dva ročníky, 91-2 a 92-3, ze který je i tady ten jumbo balíček. Zase série 1, vyšla i série 2. Takže to se jim povedlo. Potom tu po bankrotu společnosti Proset, který nastal v roce 1992, když dlužili strašný prachy těm sportovním asociacím za licence, který nějak přestali platit, tak když ta společnost bankrotovala, tak značku Park Horse převzal Aprdek. Ale to už je zase jiná kapitola. Prosetky kromě, jak už jsem říkal, hokeje, samozřejmě vydávaly různé sporty, ať už to byl americký fotbal, tady třeba pro příklad, co jsem si vzal z krámu, balíček třeba PGA Tour Cards, teda 91, to vyšly taky dva ročníky. Winston Cup, to jsou zase, to je racing, jako závodní auta. Vydávali taky třeba filmové balíčky, to mám tady. No a to si dneska chci otevřít, mimochodem taky vydali sérii hudebních karet Superstars Music Cards. Tohle je série 2, tady jsem si vzal jeden balíček série 1. To si otevřeme nakonec. A teď už se ale vrhneme na ten box Proset 91-92, já si tady udělal místo na tu sérii 1.
Tak. Výhodou tady těch starých sérií je, že vy když si ten box rozbalíte, tak za prvý tam naleznete všechny hráče té doby, všechny ty legendy nebo pozdější legendy, jsou tam opravdu zvuční jména. Sice ty kartičky nemají valnou hodnotu, ale opravdu tam najdete superový skvělý jméno. A druhou výhodou je samozřejmě to, že vy si poskaráte, dá se říct, celý ten kompletní set. Jo, plus minus třeba může vám tam chybět jedna, dvě kartičky, ale to v dnešní době není problém kdekoliv sehnat a ono to nebyl problém ani v 90. letech, protože jak už jsem říkal, ty prostředky byly tak rozšířený, že je měl v podstatě každý. No a náš cíl, kromě toho teda najít podepsanýho Patrika Roa, tak je, dejme tomu, najít tam insert CC5, protože ten jede na box a to je asi jediná hodnotná kartička, kromě toho Roje, která tak nějak má vyšší cenu, Garpenov, Ol McInnis, Dirk Graham, Mark Osborne, Stefan Matou, Wayne McBean, Rich Sutter, Scott Young, Paul Cavallini, Kyle Johansson, Paul Ranheim, Tari Bradhall, z trofejí Garrett Butcher, Guy Lafleur, tak ten teď zrovna nedávno zemřel, takže to je taková trošku smutná kartička, Paul Coffey. Nebudu to tady nějak detailně rozebírat, co tam je za hráče, protože je tam strašně kartiček, strašně balíčků a spíš jenom budu vyhazovat ty zajímavý jména, takže bych mohl vyhodit určitě Lafleura, teda toho dám bokem, McInnis dobrý, ale toho tam nechám, tak. Shanahan, Rick Zumbo, Doug Brown, Gilmore, Mike Ritchie, Grant Fuhr, tam si bokem, Tim Kerr, Ron Wilson, Wayne Gretzky hned v druhém balíčku, dobrý. Wayne Gretzky, Miller, Ives Rašín, tady jsou montrealské legendy, Doug Bodger, Brian Scrudland, All Stars, Steve Smith a to je všechno. Série 2 je nováčkovská kartička Dominika Haška, tu jsem vytáhnul minulý týden. Tady asi nic takového není, zajímavý jméno, ale tak jsou tam ruký karty. Trevor Linden, Eric Weinrich, Christian Mike Ridley, Greg Jenny, Ray Shepard, Craig Cox, tady už máme San Jose, který teda v té době vstupovalo do ligy. Paul Coffey, dobrý jméno. Stevie Eiserman, All Stars, taky super jméno. Jo, na téhle sérii, to je skvělý, je to levný prostě. A jsou tam superový jména. Samozřejmě i ty karty nemají žádnou velkou hodnotu, ale je to taková nostalgie. Petr Ink, Trojmalec, Scott Mellenby, Scott Stevens, Jeff Lazaro, Steve Smith, Bobby Smith, Wayne Gretzky po druhý. Zkrátka toho Wayne Gretzkyho si budu dávat ještě víc bokem, tak. Phil Housley. Kdo to je tohle? Jo, Joe Mellon. První NHL scoring leader tedy. To jsou taky zajímavé tady ty kartičky, ty historický. Neil Wilkinson, Kirk Miller, to je vše. Víte, co těch rojů bylo vydaných 1000. Je to 1000 kartiček, nebo ta kartička v limitu 1000, je to ruční limit. A je v sérii 1, tam je to číslo 199, Sergej Makarov. A v sérii 2 má číslo tuším 500, teď nevím, 599 asi. A v sérii 2 může být ještě podepsaný Kirk McLean. Ani jednoho z nich jsem minulej, Ray Bourque, dobrý jméno. Minulej víkend, tady je klubová karta Pittsburghu, který teď sezóně získal Stanley Cup. Ani jednoho z nich jsem teda v tom boxu nenašel minulý týden. A uvidíme, jestli se nám to povede dnes. Víte co, tady teď, já jako, teď nebudu přehánět, ale já si myslím za svoji sběratelskou kariéru. A od té doby, co vím, že tam ten Roy může být podepsaný. Samozřejmě v 90. letech to většina z nás vůbec nevěděla třeba. Tak od té doby, co to vím a co po něm jdu, tak už jsem otevřel možná, abych nepřeháněl, ale takových minimálně 20 boxů, 20 až 30 boxů série 1 i série 2. A prostě nic. To není možný, já na něj prostě jednou narazím. A vy potom budete, David Volek, vy potom budete všichni koukat. Trevor Linden už tam byl, J.J. Dengino, Eric Desargins, Don Piper, Jari Kury, výborný hráč, Petr Sidorčevič, jeden z mála, nevím, jestli úplně jediný polský hráč v NHL, ale moc jich rozhodně nebylo teda. John Cullen.
Karty jsou kvalitou v pohodě, někdy se stává, že jsou takhle ty hrany oštěchtaný, jak to řezali, ale tady ten box je taky v pohodě, tak je to dobrý. Tim Sheridane, Owen Nolan, Bobby Holík, Dave Elliott, Dino Cicarelli, God Murphy, Dave Pullen, Sergej Fyodorov, Bob McGill, Andy Mok, toho mám taky rád, toho golmana, Vincent Dampus, Brad Hall, dávám bokem. Je to zajímavé, že zrovna ty prosetky se u nás staly tak populární. No tak ono to bude asi taky tou dostupností, že opravdu byly nejdostupnější. A rozhodně nechci říct, že byly nějaký levný, protože v té době stával balíček, nevím teď ten klasický, ale vím, že jumbo balíček pro se 92.3 tak stál tenkrát 59 korun, to byl můj Mike Vernon, to je taky můj oblíbený brankář. Pro se 92.3 to byly moje první kartičky, které jsem si koupil. A vím, že ten jumbo balíček, tenkrát to byl můj úplně první balíček, koupil jsem se v trafice, když jsem šel do školy. A stál opravdu 59 korun, to si pamatuju do dneška. A když si vezmete, jaký byly tenkrát platy, já nevím, kolik byl průměrný plat, 2003. No tak Mike Modano dávám bokem, Theo Fleury, dobrý jméno, Brad Hall opět. No tak jako v přepočtu na dnešní ceny, kolik by ten balíček stál, 200, možná, nevím. Jo, takže rozhodně to nebyla levná záležitost. Jo. Dneska ty paličky já je prodávám za 39 korun na e-shopu a v kamenné prodejně. Ale jaký jsou dneska výplaty, že jo? Ale vemte si, kolik tenkrát byly, jako jaká byla reálně tenkrát hodnota peněz, takže rozhodně to nebylo nic takového jako levného teda. Úplně jo, ale měl to teda každý, jo, to sbíráme. Ron Sutter, Ken Danejko, Troy Gamble, Mike Ritchie, Patrick Sandstrom, Esa Tikanen, vynikající hráč, tvrdý hráč, bitkař a zároveň spoustu bodů v kanadském bodování nazbíral. To je jeden z hráčů, kterýho si myslím, že každý trenér by chtěl mít v týmu, Esa Tikanen. Guy Carbono, Greg Simpson, Ron Hextall, no tak to byl taky výborný brankář, i když teda částečně taky psychopat, že jo, ale golman to byl vynikající, Gordy Howe. Asi zřejmě společně s Wayneem Gretzkym nejlepší hráči historie NHL. Mr. Hockey, jak se mu přezdívá, dávám bokem. Randy Burridge, Jeff Hackett, toho jsem měl hrozně rád, taky toho golmana, on sice většinou byl spíš dvojka než jednička. A tady Wayne Gretzky opět. Ale Jeff Hackett, můj oblíbený brankář, já nevím proč, on mi vždycky strašně připomínal Kolomba. Jo, když se na ně podíváte, to je Kolombo za mladá prostě, akorát ten baloňák mu chybí. Kdyby měl ten baloňák místo drezu San Jose, tak je to mladý Kolombo normálně. Možná proto jsem ho měl tak rád, nevím, protože Colombo byl můj oblíbený seriál. John Cullen, Sean Burr, Mark Howe, Bobby Holík už je tam po druhý. Samozřejmě ty karty se nám tady opakujou, Igor Larionov, ale výhodou je, že tedy ten set si z toho z 90 Joe Sakic bokem dom, že ten set si z toho určitě poskládáte teda celý. Petr Zezel, Tom Fergus, Paul Tyr, Wayne McBean, Troy Mallet, Craig McTavish, poslední hráč NHL bez helmy. I když tady v tom ročníku 91-92 těch hráčů tam bylo ještě víc, co helmu nepoužívali, ale Craig McTavish byl úplně poslední hráč v NHL, který tedy nenosil helmu. Skončil v sezóně nebo v roce 97. Mark Messier, dávám bokem, Dan Quinn, tady to je. Kdo to je? Guy Carbonau, kapitán Montrealu, Andy Mok po druhý, tady Raymond Burke, toho si dám taky bokem. To Raymond Burke je podle mě, když vemu historii NHL, jeden z opravdu těch nejlepších obránců. Vlastně Boston ten měl to štěstí, že tam měl dva nejlepší obránce, Bobbyho Ora samozřejmě v té předchozí ještě generaci a potom Ray Burka. A když bych to vzal za posledních, Marty McSorley, můj oblíbený bitkař, když bych to vzal za posledních 40 let, tak si myslím, že Raymond Burke je asi nejlepší obránce, který byl během těch posledních 40 let v lize. Dneska se mu může třeba možná rovnat Cale Makar, ale nevím, no, myslím si, že ten Burke byl ještě lepší, prostě Ray Burke, to je úplná legenda a v podstatě ten sbíral tolik bodů, kolik nezískalo ani řada útočníků, jo, v podstatě vynikající hráč jak dopředu, tak dozadu. Tady Petr Klíma, krásná fotka Mario Lemieux se Stanley Cupem a myslím si, že Ray Burke opravdu je ta špička, co se týče obránců a málo kdo z dnešní NHL by se mu dokázal vyrovnat.
Ono se sice říká, že dneska je ta NHL rychlejší, ale vemte si právě ty hráči, které máme na těchto kartách, ať už je to Rayburg, Mario Lemieux a další legendy, tak ty se v podstatě několikrát museli, Mark Messier třeba, ty se několikrát museli přizpůsobit úplně změně stylu toho hokeje, který se hrá v NHL, protože začínali v 80. letech, kdy ten hokej byl dost ofenzivní. V 90. letech zase to bylo hodně o tvrdosti, Joe Sakic taky výborný jméno, bylo to hodně o tvrdosti a v podstatě končili až teda v současném tisíciletí Ed Belfour, legenda brankářská. Skončili až v současném tisíciletí, takže několikrát se museli přizpůsobovat, Patrikovi, přizpůsobovat tomu, jak se měnil ten hokej v podstatě, jo. A myslím si, že prostě většina z nich, z těch top hráčů, jako byl právě Rayburg a další a Mario Lemieux, tak by bez problému teda byly hvězdy i v současné NHL. Bobby Holík už je tam po třetí, Scott Mellenby, Scott Stevens, Jeff Lazaro, Wayne Gretzky. Podívejte se na to, to jsou samý super. Wayne Gretzky dvakrát v jednom balíčku, po každý na jiné kartě. Opakuje se nám to, ale super. Ale my potřebujeme toho podepsaného Patrika Roa. To je to, co mi jde hlavně. Randy Carlyle, kapitán Winnipegu a potom taky dlouholetý trenér Anaheimu. Získal s nimi jediný jejich Stanley Cup v roce 2007. Jako trenérů samozřejmě Patrick Roy. To je ta kartička. To je 125, ale tak to není ta podepsaná podle mě, nebo teď nevím, to je asi 199, si myslím. Rayburg, zase dávám bokem. Dave Andrejček, Adam Oates, tady to je Ed Belfour. Brankářská legenda, už ho tam máme po druhý, tentokrát zase na jiné kartičce, kdo je tohle? To bude, ano, tady Savčak. To je taky velká postava historie NHL. Tento golman, takže toho si dám taky bokem. Pak se na konci projedeme všechny ty karty, co jsem dal bokem. Jako, opravdu tady na špatné jméno jen tak nenarazíte. Nebo jo, tak samozřejmě je tam i spousta velmi průměrných hráčů, protože ta Grand Fuhr, výborný, no. Protože ta série má jedna i dva dohromady, obě dvě ty série mají přes 600 karet, takže opravdu tam je spoustu hráčů, který třeba zase nebyli tak kvalitní, ale hráli NHL a jako já zastávám názor, že každý, kdo hraje NHL, tak má kvalitu. V NHL podle mě neexistuje vyloženě špatný hráč, protože toho by tam prostě hrát nenechali. Takže i ty bitkaři různý, ať už to byl Marty McSorley nebo další, tak prostě měli svoji kvalitu i hráčskou, samozřejmě. Protože NHL je liga, to není jako naše extraliga, kde prostě hráči někteří jsou buď za zásluhy, anebo Brad Hall, anebo jsou tam, že mají třeba někoho známého někde na svazu. NHL je liga, kde se nic neodpouští a kde prostě opravdu jsou jenom ty nejlepší. Z Ameriky, z Kanady a samozřejmě i z celého světa. Takže pokud by ten hráč neměl určitý kvality, tak by si tam prostě neškrtnul. Tom Barraso, Ron Francis, taky legenda NHL, Bobby Smith, Mike Ramsey, Darren Pupa. A tohle bude Dirk Graham, určitě podle toho obličeje, jasně, Dirk Graham, taky dlouholetý kapitán Chicago, výborný hráč. No, už tady mám pěkný štos, to si můžete podívat. Pěkný štos řadovek, ale ta kartička, po které já jdu, zatím nikde. Cliff Froning, Rick Tocchet, Petr Šťastný, dám si bokem. Trevor Linden, taky vynikající hráč. Nemůžu dávat všechny bokem zase, takže jenom ty, který dávám bokem ty, který buď mám rád, anebo fakt to byli top hráči. Teda Paul Coffey taky by si zasloužil dát bokem, ale dávat ho tam nebudu, dám tam Eizermana, protože to je legenda Detroitu a celý NHL. Stevie Eizerman. Jo, to jsou hráči, který, říkám, by zářili i v dnešním hokeji teda. A za mě teda musím říct, že právě ty hráči jako Eizerman, Lemieux, Brad Hall a takovýhle, tak mi chybí v té dnešní NHL. Rayburg třeba, ten mi tam taky chybí. Jo, jsou to hráči prostě, který dělali ten hokej takovej, prostě, já nevím, jak to říct, no, asi možná ty lidi, co to sledovali, to NHLko dřív, tak budou vědět, jak to myslím, ale prostě bez Esa Tikkanen nebudu dát hokej. Prostě ten hokej s nima byl takový zajímavější, no. Gordie Howe, Randy Burrett, Jeff Hackett po druhý, Wayne Gretzky, Pat Verbeek, taky důležitý hráč. Dneska je to takový, je to, já bych řekl, vyšperkovaný až prostě do úplný dokonalosti.
To NHL je to za prvý rychlý, což o to by mi nevadilo, ale je to takový fakt jako, někdy už mi to začíná připadat jako basket trošku, jo, že chybí mi tam občas ta tvrdost. Samozřejmě pořád je tam tvrdost, pořád jsou tam bitky, ale jako trošku se mi stejská po těch 90. letech. Nicméně pravdou je, že zase dneska padá mnohem víc gólů, než padalo v 90. letech, takže to je určitě, určitě velký plus. Curtis Rantagnat. To jsem měl taky rád. Petr Svoboda, autor zlatýho gólu z Nagána. Angelina Spieltrjohn, Uwe Krupp, německý hráč, taky trenér Sparty v pozdější době. Není to tak dávno, co tu Spartu trénoval. Jako každá doba má samozřejmě něco a Bob Probert taky, to byl bitkař. A zase dnešní hokej má jiný přednosti, ale říkám, jako trošku mi ty starší leta chybí, ta tvrdost. Mike Vernon, Bob Errey, John McLean, Jeremy Roenick, Jirky Rume. Roy nikde, nikde, nikde. A počkejte, já na ně jednou narazím a pak mi budete všichni závidět. Gary, Gary, Brian Pop, Cam Neely, Rob Blake, Petr Klíma, tady opět Mario Lemieux se Stanley Cupem, Pat LaFontaine. Tohle je zajímavá kartička, jmenuje se Before the Zamboni, jestli se nepletu, jo, Before the Zamboni. V podstatě takhle se upravoval let předtím, než byla teda vynalezená ta Zamboni, tomu říkají v Americe, my tomu říkáme rollball. Je to zajímavé, že občas ten jazyk přebere vlastně název toho zařízení nějakého podle výrobce. Protože Zamboni byl vynálezce rol, jako, nebo první výrobce rolby v Americe, takže tam prostě nám není překlad slova rolba, ale je to Zamboni. A u nás rolba je vlastně, to je taky původně značka, myslím, že švédská to byla, která začala vyrábět ty rolby v Evropě. Jmenovalo se to rolba a podle toho se to slovo převzalo. Jo. A zase v Americe to bylo tedy Zamboni. Takže někdy ten jazyk převezme vlastně název značky jako označení pro ten konkrétní výrobek. Teda. Pat LaFontaine, Brett Ashton, Goulet, McBean, Matou, Doug Lister, Yves Gagné, Geoff Courtneau, Iserman, Dan Bukem, Kevin Hatcher, kdo je tady? To bude Dave Taylor, Kevin Hatcher opět, Bill Renford. No. Box se nám pomalu vyprazňuje. Mike Gartner, Ray Ferraro, Shane Bork, taky jsem mu měl strašně rád. Shane Borka. Craven, Pelle Eklund, Trevor Linden, po třetí už snad, Rob Ramáč, Tinordy. Mario Lemieux konečně, na samostatné kartičce, teda bez toho Stanley Cupu. Tak toho máme poprvý. Rick Tocchet, Brian Leach, Jaromír Jágr. Ovšem to není jeho rookie karta, to už je z jeho samozřejmě druhý sezóny. Takže to dáme taky boky. No a poslední čtyři balíčky. Bob Rose, Stevie Thomas, Dayton Cole, Denton Cole, Gary Neelund, Bernie Nichols, Patrick Roy. To už je po druhý ta 125, ale opět bez podpisu. Freddie Rayburg, Dave Andrejčak, Adam Oates. Tady je zase Belfour, po druhý už. Litší, Terry Savčuk po druhý. Pomluvám se, že jedu takhle rychle, ale já myslím, že ty karty všichni znají a není důvod to nějak jako projíždět pomalu, protože to jsou tak profláší kartičky tohle a tak rozšířený, že to můžeme klidně vzít takhle hopem. Bob Sweeney, Steve Leach, Marty McSorley, Scott Stevens, Mogilny, Thomas Sandstrom, Linden, Denis Savard. To bylo i vidět i při té výluce v roce 2004, když třeba hráči jako McSorley, nevím, kde tady byl někdy, Marty McSorley a další, když hráli tady s našima týmama. Do dneska si pamatuju, když hráli s Plzní, že prostě to bylo úplně jiný hokej, oni ty hráči úplně jinak bruseli a všechno a vzhledem si, že třeba McSorley rozhodně nebyl top útočník, byl to především bitkař a stejně byl o dva levely vejš, než ty borci z naší extraligy, jo, Craig McTavish, takže Mark Messier, tam byl přesně vidět na rozdíl mezi NHL a naší ligou teda. Rayburg zase. No, poslední balíček.
Bude tam ten Patrick Roy nebo nebude? Bradshaw, Bruce Driver, Jane McCall, Glenn Healy, Eric Weinrich, Kevin Miller, Bob Kudelsky, Theo Fleury, toho jsme ještě neměli, Kelly Kissio, Brad Hall, tady Jacques Plante v té svojí úplně první masce. Takže toho dáme taky bokem. Brian Trottier, výborný hráč 80. let, především Joe Murphy. Tak zase nic, zase tam nebyl ten Patrick Roy. Takže box číslo 1 120 864 otevřený a opět tam nebyl teda Patrick Roy. No to nevadí, ale měli jsme tam spoustu zajímavých jmen. Jenom tady ten Gretzky, 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát ven Gretzky. No a tady další zajímavé jména, Jacques Plante, Brad Hull, Burke, Messier, Savčuk, opakujou se tam ty jména. Belfort, Patrick Roy, Jarda Jager, Mario, Stevie Eiserman, Gordie Howe, Mr. Hockey, že jo, Ray Burke opět, Stevie Eiserman. Ono je dobrý, že ty hráči třeba tam mají kartičku normálně klasickou, a pak ještě s tou utkání ves, takže tam máte třeba dvakrát. Petr Šťastný, Brad Hull, Grant Fuhr, tady zase Savčuk, Belfort, Burke, Patrick Roy po druhý, po třetí, Belfort po čtvrtý, Joe Sakic, Messier, Ray Burke opět. Vidíte to sami prostě, co všechno je tam za jména, a to se dával bokem opravdu jenom ty Mike Morano, ty hráče, který já fakt mám rád, a nebo byli top hráči. A řada dalších jsou top hráči, který jsem ani bokem nedával, že jo, jako Paul Coffey a tak dále, že jo. Takže vidíte sami, že prosedky, i když je to jedna z nejlevnějších hokejových sérií, tak v tom boxu, který plus minus stojí něco přes 1000 korun, dneska už taky stával třeba 200, že jo, před několika lety, ale pořád je to ještě levný sbírání a můžete tam najít špičkový hráče. Samozřejmě nemůžete to brát tak, že tyhle karty, že to je jako investice, že jednou budou nějak závratně hodnotný, jo. Prostě pořád jsou to prostředky, kterých bylo natištěno strašně moc, ale výhodou je teda, že za de facto rozumný peníze tam najdete samý legendy. No, nicméně to, po čem jsem šel, Patrick Roy, tak se mi opět nepovedlo. Tak se ještě takhle na závěr toho prvomájového videa podíváme na ty proset music cards. Doufám, že aspoň nějaký tam budou moje oblíbené kapely. Hele, kdo to je? Taylor Dane, tak to zrovna neznám, ale to paní vypadá docela zajímavě teda. The Pretenders. Tak tuhle kapelu taky neznám. Samozřejmě to z počátku 90. let, George Michael, takže to musíme brát. Takže tam budou kapely, které v té době tedy frčely. Metal Church. A Kiss, no tak to je super, protože Kisécí na těch jsem byl a to je jedna z mých top kapel, který mám rád. Teďka mají to rozlučkový turné, koukal jsem, že mají koncert taky v Praze. Chvíli jsem zvažoval, jestli na ně jet. Já jsem na nich byl v roce 2007, což znamená, to je 15 let, tak jsem přemýšlel, asi po 15 letech vyrazit na Kisáky. Pravděpodobně to bude poslední možnost vidět je naživo, protože jedou to rozlučkový turné a přece jenom jsou to pánové, kterým je dneska 70 let, že jo, plus minus. Takže pořád zvažuju, jestli na ně vyrazit nebo ne, na Kis. Oni to udělali chytře, protože tady jsou teda bez masek, to bylo zrovna to období, kdy ty masky neměli, ale jinak tím, jak oni, že jo, oni si každý si zvolil nějakou tu svoji postavu, tak to udělá chytře, protože na nich není vidět, jak stárnou, že jo, takže dneska, když nastoupí na pódium v těch maskách, jsou pokreslení, tak vlastně vy nevíte, jestli je 30 nebo 70, že jo. Takže Kiss. Twisted Sister, no tak to je druhá moje srdcovka. Dee Snider tady, super, to je superová hudba, že jo, Twisted Sister. Tak to mám radost, tak Roy podepsaný nebyl, ale aspoň moje dvě oblíbené kapely v jednom balíčku, super teda. Twisted Sisters. Spousta jejich písniček je i přespívaných do češtiny. Některý mají teda příšerné texty, ale lidi třeba o několikrát neví, že to je originál Twisted Sister. To je tady jsou jako legendy. Jefferson Airplane, Ziggy Marley, Janet Jackson, George Michael, Poco, Pat Benatar, výborná zpěvačka americká, je hodně populární taky v Kanadě, taková správná rocková zpěvačka, nebo pop rocková, ale
Řada těch jejich písniček je taky, to mám taky strašně rád. Tak to si dám taky bokem. Big Country, Pantera, to je taky známý metalový jméno. Madonna. No, tak. A kdo je tady? John Lennon. To můžeme dát taky bokem, ale ne, nebudu hrát bokem. Elvis, The Party, Tina Turner, rocková babička, jak se říká. Tady je Inks, jo, Alias, Sisters of Mercy, Commodores, Britney Fox, Inks. No, některé ty kapely ani neznám, ale samozřejmě ono, to, co bylo populární něco v těch Spojených státech, v těch 90. letech, tak se sem třeba k nám ani nedostal, že? Na ten evropský hudební trh. Steve Arley, Samatáč, Europe, tak to známe i tady. Jameson Glory, co to je? History Concert, oktober 20-25-1969. Hanoi Rocks, Havana Black, tak ty neznám, se přiznám. Soundgarden, tak ty jsou známý celkem. A Twisted Sister po druhý, a to je jiná kartička, no výborně, tak už mám svoji oblíbenou kapelu na dvou různých kartičkách, super. Jinak vy si řeknete, že hudební karty u nás nikdo nezbírá, nebo takovýhle věci, ale to se byste se pletli. Tady se ještě otevřeme ten poslední balíček série 1. To byste se pletli, není to tak dlouho, co se u mě, úplně nahoru u mě v obchodě zastavil jeden chápek, že chce nějaký album, tak nakonec si koupil to kožený album s tím zipem. A já jsem se ptal, co sbírá, jestli hokej, fotbal nebo tak. A on říká, ne, já sbírám hudební karty. Což mě překvapilo, to je první člověk, teda, ale on jich určitě nebude jediný, který teda byl u mě v obchodě a sbírá hudební kartičky. A věřím tomu, že jich bude dost, protože spousta lidí sbírá, ani o tom nevíte, že sbírá nějaký karty. A opravdu vyloženě sbíral teda hudební karty a viděl tam tyhle balíčky, prostě ty ho zaujalo, tak si hned několik koupil. Takže byste se divili, co všechno se dá sbírat a co všechno u nás lidi sbírají, ani byste o tom třeba nevěděli. Hele, Doro Pesch, to byla vždycky krásná ženská, teda Doro Pesch, to si dám taky bokem. New Edition, to už jsme tam měli, The Cult, The Yankees. Tady zase Historic Concert, oktober 10-12-68. No, a to je všechno. Takže tady byla ještě taková na závěr kulturní vložka v podobě balíčku tedy hudebních Superstar Music Cards od Prosetek. Sami jste viděli, co všechno ta firma dělala, bohužel to neudrželi a v roce 92 zbankrotovali. Takže roje jsme podepsaným nenašli, ale z těchto dvou kartiček Twisted Sister mám teda radost, protože a z kysáků taky, i když škoda, že nejsou teda v masce, protože to období, kdy hráli bez masek, to já moc nemusím to období té kapely, prostě pro mě Kiss jsou vždycky v těch maskách, no, ale taky je to součást jejich historie. A z těch Twisted Sister teda mám opravdu radost. Doro Pesch taky dobrý, Perbinator taky. Takže za mě super. Tyhle balíčky na e-shopu, myslím, ani nemám, protože já jich za stolik nemám. Mám je hozený jenom v kamenné prodejně. No a pokud zase někdy třeba někdo půjde kolem, kdo náhodou sbírá hudební karty, pravděpodobnost je velmi malá, ale jak vidíte, není nemožné, protože už se mi to stalo, tak si je třeba zase někdo koupí. Tak jo, tak to je z dnešního videa všechno. Já vám děkuju za pozornost. Mimochodem je vyhlášená soutěž ke 150 odběratelům, kteří už se to blíží, teď jich je asi 141. Takže pokud jste ještě, je to, když si to, najdete si to v historii videí, je tam soutěž teda, takže pokud jste ještě se do ní nezapojili, tak pořád máte šanci se zapojit a jakmile bude 150 odběratelů, tak dojde vyhlášení tedy vítězů, protože tam je několik cen, takže k vyhlášení vítězů té soutěže. Tak to už je pro dnešek úplně všechno, užijte si 1. maj, lásky čas. No a zase někdy příště se budu těšit na viděnou, naslyšenou.